Když jsme ještě u té astrobiologie, tak co vy osobně považujete za nejvýznamnější pilíře vývoje této vědy nebo tohoto oboru? Tak samozřejmě už vlastně to uvědomění, že Země je jednou z mnoha planet, v podstatě takovým základním pilířem pro rozvoj moderní astronomie a i astrobiologie a dalších souvisejících oborů byla kopernikánská revoluce, to uvědomění, že Země spolu s dalšími planetami obíhá kolem Slunce a tím pádem i snazší půda pro přijetí myšlenky, že Slunce je jednou z mnoha hvězd ve vesmíru, že i jiné mohou mít planety. Ostatně, i když to nebyl vědec, ale mnich a řekněme filozof, tak Giordano Bruno si právě představoval celé plejády dalších světů jako Země, různě rozesatých ve vesmíru, celé nekonečno světů, které mohou být obývané. A když tedy v jeho případě to byla spíše filozofická než vědecká myšlenka, tak právě to dalo tu živnou půdu i vědeckým úvahám o podobných věcech. V podstatě je to jeden z těch případů, kdy věda ovlivní, řekněme, umění a zase to umění ovlivní vědu. A potom určitě hlavně v 19. století rozvoj spektroskopie, tedy vědy zkoumající spektrum světla a umožňující nám zjistit mimo jiné to složení atmosféry jiných planet, kdy vlastně sledujeme světlo hvězdy, které k nám prochází skrz atmosféru té planety a díváme se, jaké složky toho světla byly absorbované a vždycky ta absorpční čára odpovídá nějaké látce, která se v té atmosféře nachází. Může to být metan, může to být oxid uhličitý a celá spousta dalších, kde jsou ty absorpční čáry dobře identifikované. No a potom právě na konci 19. století, počátku 20. stále lepší teleskopy a i větší zájem veřejnosti o zkoumání vesmíru, kdy třeba objev kanálu na Marsu italským astronomem Giovannim Schiaparellim způsobil senzaci a zvýšení zájmu o Mars jak mezi vědci, tak mezi veřejností. Později se tedy zjistilo, že ty kanály byly optickým klamem, že tam ve skutečnosti takováto síť kanálu, jakou Schiaparelli pozoroval, neexistuje. Natož, aby to byly umělé útvary, jak se mnozí domnívali, v čele třeba s americkým průmyslníkem a velkým podporovatelem vědy Percivalem Lowellem. Využil to ve své science fiction třeba Herbert George Wells ve Válce světů, což taky právě obrovsky přispělo ke spopularizování Marsu a úvah o možnostech života na něm. A Wells sám vlastně vystudoval mimo jiné na učitele biologie a později psal řadu popularizačních článků do britských periodik, i velmi široce čtených, nejenom zaměřených právě na vědu. Takže zase další případ, jak se věda a umění navzájem ovlivňovaly. No a potom samozřejmě tu máme objevy jednak třeba struktury DNA a celkově fungování pozemského života a později na počátku 90. let minulého století třeba objev první potvrzené exoplanety, respektive hned 3 exoplanet u jednoho pulzaru pozůstatků velmi hmotné hvězdy. Později v polovině 90. let objev první exoplanety u hvězdy slunečního typu. No a dnes už těch planet jiných hvězd známe vlastně zhruba 4000 a stále to číslo roste, mimo jiné i díky probíhajícím misím, jako je TESS a Cheops, a do budoucna i díky dalším planety hledajícím misím, jako je třeba evropský Plato. Celou epizodu najdete na našem YouTube kanále, kde nám zároveň můžete pomoci přihlášením k odběru. Děkujeme za vaši podporu.